Ahoj, zdravím. Vítejte u mě doma. Vítejte u mě doma. Nejradši bych řekl krásné dobré ráno, ale vysílá se to večer. A ještě za tak dlouho. Tak, já tady využívám energie právě té ranní, jako kdy jsem vstal. A říkal jsem si zase, nevím, proč mi to vede k tomu točit videa, když se probudím, jo. Nicméně, mám tady kafíčku. Možná si někdo z vás může taky udělat, když teď vlastně večer. No, bůh ví, kdy na to koukáte. Ono na tom YouTube, ono to nesejde vlastně. A světelný koktejl. Tak to je to, co mi tady pinklo do očí. Já tady mám poznámky, tak si je pojďme přečíst. Je to ohledání naděje v kartách. Cigarety, hříšné milování, sladkosti a přejídání. Proč ne? Ale ať to není znakem nízké sebeúcty. Tak jak to udělat? A jsou tady otázky. Čím řešíte a za normálních okolností můžete? Pak, proč nejsou okolnosti normální? Budoucnost v minulosti, což není otázka, je to nějaké konstatování, že v minulosti bylo něco, nebo se stalo něco, co tu budoucnost utváří. A zároveň ta budoucnost se jako do té minulosti odráží. Pak je to hledání hodnoty. Vidíme. A klíč k vnitřnímu klidu. Jo? No. No dobře. Ještě mi tady chodí klíčová slova. Nízká sebeúcta, úcta, hodnota, budoucnost, minulost, vnitřní klid, osvobození. Tak. Já tady mám padlý anděle. A těma začnu. Jenom si vyndám z krabičky. No. Jo, ale nepřipravil jsem si skript a mám je tady někde po ruce. Někde je tu. Jo, už je tu mám. Protože jsem cítil, že se do nich chci podívat, že to nechci tahat z hlavy. Tak. Padlý anděl jsem vyrobil, že? Takže hlídek. A... Dobrá. Tak, padlý anděle na otázku. Čím řešíte a za normálních okolností můžete. Já si natahám všechny ty karty nejdřív. Asi to udělám, ať mám klid. Tak. Padlý anděl, Mirek, obráceně. Tak, si vytáhnu jednu kartu starotu pana Rohlíčka. Já nevím, jestli někomu vadí, že to není vidět, že to míchám jako dole pod kantnou. Šestka holí. Tak, pak tady máme jednu kartičku z karet, jak nahoře, tak dole. Odváha obrácení. To je pak, jako jsme žádnou neměli. Pak, ze zlatého kartopádu jednu, tu ani číst teď nebudu, tu si nechám jako tuhle. Tu si sem hodíme, já si ji číst teď nebudu, protože by mi to zavádělo. A ještě tam hodím rovnou tu poslední. A tu hodím také do prostřed. Tak, taky si ji zatím číst nebudu. Tak. A já se vrátím k čemu? Vrátím se k první otázce. To jsem si to tady celý přeházel. No jasně, že jsem si to zpřeházel. Chytrej Radžíš. Chytrej. Já už to vidím. Tak. Nechci být za chytrýho. To už mám dost. Padlý anděl, Mirek, obráceně. Číslo 5, takže možná kdo se narodil 5. pro něj to možná bude mít nějaký význam. A jakže byla ta otázka?
Čím hřešíte a za normálních okolností můžete? Tak já si to tady nevím. No, mně teď přijde, že vám jako, že to, já vám to přečtu. Potkali jste už člověka, který by vám všechno okomentoval? No. Že čím hřešíte? Že všechno okomentujete. A to se mi teď stalo. Všechno jsem okomentoval. Bože. Nic na té věci nezůstala suchá. To tady se píše konec konců. Nic. Ono se tady píše jako, že nic na vás nezůstane suchá, ale my se ptáme jako, čím řešíte za normálních okolností, takže vlastně tím, že něco komentujete a okomentujete to tak, že na té věci, situaci člověku nezbyde nic suchá. A ta druhá strana se ptá, čím jsem si to zasloužil? K mé cti. Snad slouží to, že si někdo o to řekl, jako že jsem to řekl až když. Což je asi trošku jiný, než když to tomu člověku takhle jako vysypeme. Jo? Čím řešíte za normálních okolností můžete? Vy tady normální, za normálních okolností můžete jako komentovat něco. Jako... To je normální, že jo? Jsme lidi. A o něčem se mluvit musí, že jo? A... Ale ne ten moment. Což je asi teď. Proto ta karta vypadla, jako jo? A teď mi ještě chodí, padlý anděl Mirek obráceně. On je obráceně. Takže ještě jinak. Než se dostaneme k radničem, k té podstatě, to bude trvat dneska. Bože. A obráceně. Vy si spoustu věcí myslíte, ale neřeknete je. Takže... Za normálních okolností můžete být potichu a nic neříkat, ale teď je to na čase vyndat ven. Teď je na čase to povědět, ne si to řešit v sobě a dusit to v sobě. Za normálních okolností byste možná seděli, jako občas já za stolem zařezaní, jenom poslouchali, co druhý lidi jako říkají, a teď je čas, abyste to řekli. A za normálních okolností si můžete být potichu. Teď je čas něco říct. Třeba nevím, sedíte s někým u stolu, jo, ten má na všechno hned hotový názor a vám se to nepozdává, tak se na něj podíváte a řeknete, koukám, že máš hned na všechno udělaný názor. Jakože pojmenujete zřejmé věci. No dobře. Tak a teď se zeptá, nebo teď se karty zmiňují, tady máme tu šestku holí, teď říkají, proč nejsou okolnosti normální? Máme tady tu šestku holí. Proč nejsou okolnosti normální? Jednak proto, že ten Mirek v obrácené poloze ukazuje na vztahovou závislost, tedy vy tím, že jste byli ticho, jste jako kdyby vytvářeli závislost v té situaci. Jo, že ten druhý člověk si na vás nemohl stěžovat, nemohl se k vám nějak ohradit. A teď najednou, vy když něco řeknete, tak on najednou může zůstat perplex, jako co si to vůbec myslíte? S kým se to vůbec do téhle doby snad kamarádil? Jako, já to teď stahuji na člověka, ale rozčište si to do všech jako polí svýho života. A proč nejsou okolnosti normální? Šestka holí mě chodí, že vlastně svět je jako v pohybu. Co svět? My proskakujeme různýma dimenzema. My proskakujeme různým uvědoměním. A rosteme nesourodě, se mi chce říct. Nesourodě. Jako když
na druhé straně zahradě vyraší výhonek a na druhé straně vyraší výhonek a mezi tím nic třeba, nebo tu a tam něco, ale nesourodě. Proč nejsou okolnosti normální? Protože tam mi chodí říct, po tohle kartu pan Rohlíček tam je jako nevyzbrojený, skáče bez všechny ty zátěže minulosti. No protože z normálních okolností by člověk čekal, až bude mít jako argumenty, až to bude mít jako všechno promyšlený, až to bude všechno jako mít smysl, až to všechno bude mít smysl a budu mít jistotu, že ten druhý mě ten argument nezadupe. O to tady vlastně nejde. Situace není normální, protože vlastně vy ty argumenty stejně nikdy nepozbíráte. A jestli, tak je nepoužijete. Protože než je použijete, tak oni jako vyexpirují. A ne proto, že by uplynulo tolik času, ale protože ten druhý má tak jinou energii, že vlastně vyexpirují, než k němu jako dojdou. Jako kdyby byl z jiný planety ten člověk. Takže vlastně ani nejde o to mu něco vysvětlit, a o něčem ho přesvědčit. Ne, jde o to sdělit mu svůj pocit nebo svoji myšlenku, takhle to mám já. Tím rozetnout nějakou iluzi, že mezi náma je třeba nějaká shoda. Takže já si tam netvořím nějaký nitky závislosti, jakože budu potichu jako myška, aby ten druhý mi měl rád. No. Tak, Ježíši Kriste, to bylo těžký na vysvětlení. Dám si kafíčko. Budoucnost v minulosti. Máme tady kartu odvahy v obráceně. Vy už ji vidíte, já se tady ani podívám. Najednou víra je dole. Najednou představa je nahoře. Syntéza je realizace a odvaha je výsledek. Budoucnost do minulosti. Proč je víra najednou dole? No je proto, že vlastně já začínám věřit jako sám sobě a můžu sdělit nějaký myšlenky, že víra. Já se taky můžu postavit za svou víru. Aniž by to bylo jakkoliv logicky vysvětlitelný. Prostě já tomuhle věřím. A to, že ty tomu říkáš iluze a že mám klapky na očích, no a v dnešní době kdo nemá? Kdo nežije v jaký bublině? Ježišmarja. Představa. A to mi chodí ta představa, že se týká té budoucnosti. Vaše představy se ještě změní o té věci. Takže vlastně nejde o to, že byste vyjadřovali nějakou neměnou, trvalou pravdu. Vlastně to není žádný dogma, nebo teď, v tuhle chvíli to mám takhle. Ha. A co? Příští týden to budu mít jinak. Takže odvaha jakoby sdělat myšlenky, které nejsou závazné. Je to, že někdo je bere závazně. Tak to pak můžete nějak jako trochu jako schodit. Jako proč jako jít do nějakého drama. Je, ty jsi myslel, že no jo, no to ne, to ne. Já nejsem tak věrnej třeba. Když tam máme tu víru. Tak. Hledání hodnoty. Tak to máme ten zlatý katpad. Vy už jste si to přečetli. Uzdrav své tělo, objev svou sílu, najdi svůj směr. Pak půjde vše samo. Teď se zdá, že je to jinak. Pracují se s dětmi, děti jsou radost, protože to tolik trápí. Ty děti dáme teď stranou, to tam teď nebudeme spát. Tak, uzdrav své tělo.
taky dáme stranou, objev svou sílu, najdi svůj směr. Pak půjde vše samo, teď se zdá, že to je jinak. No, jo, možná, že v tom tichu, ve kterém jsme byli, kde jsme nic neřekli, kde jsme nic neokomentovali, bylo, že vlastně jsme ani nevěděli, kam jdeme. Možná si pořád myslíme, že nejdřív musíme vědět, kam jdeme. Já svůj směr můžu najít tím, že budu jeden den říkat tohle, druhý den budu říkat tohle, třetí den tohle a pak zjistím, ani jedno z toho se mi nehodí do krámu. A teď to není nějak myšlený zlé, prostě se mi to nehodí do krámu. No, tak tak. A teď pracuji více s dětmi, děti jsou radost, proč tě to tolik trápí. Hledání hodnoty. No tak pokud nemám jinou hodnotu, můžu pracovat s dětma. Nějak. Nebo možná máte děti, že jo? Takže děti jsou radost. Takže vlastně jako ani, já tam ty děti totiž cítím, jakože nejsou na překážku v té věci, v té záležitosti. Té argumentaci. Prostě to je jako odlišná kapitola, proto jsem to dával stranou. Jo, mám svůj život s dětmi a mám svůj život bez dětí. A v životě bez dětí se děje tohle, no a pak se jdu... Pak si jdu pohrát s dětma třeba. Takže se vlastně tím nemusím tak zabývat, jako mi to vlastně chodí, jakože... Tak teď jsme podiskutovali, teď jsme se oba rozčílili, no teď si jdu hrát s dětma. A nebo, když nemám děti, tak si jdu hrát s pejskem. Nebo, když nemám pejska, jdu si hrát s kočičkama, nebo jdu na výlet. Je, to jsme si super pokecali. Jsem rád, že se to vyjasnilo. A já jdu na pivo, čau. A nebo něco jiného. Uzdrav své tělo. No, třeba pivo uzdraví tělo, kdo ví. Objev svou sílu. Objev svou sílu. No. Tak. Bojíš se, že tě někdo potrestá za to, co děláš, a to se týká čeho? Klíče k vnitřnímu klidu. No. No, a jsme u toho, jakože... Třeba celá ta diskuze vznikne kolem toho, že kouříte, nebo že si dáte skleničku vína večer, nebo... Vychodí, že teď se toho může vlastně odehrávat v partnerství, jo? Partner furt něco komentuje a vy furt jste sticha. No tak teď budete jako říkat, co vás štve. Jako, ale tak podívej. Já se tady starám o děti celý den, ty přijdeš večer, říkáš, že jsi utahanej z práce, já jsem utahaná taky. Děti už spějí, tak proč bych si nemohl dát skleničku vína. Prostě to řeknu. No. Takový zvláštní příklad, vůbec bych... prostě mi to tak chodí. No. Takže vlastně to... Proč světelný koktejl? Já vlastně míchám do světelného koktejlu životní ingredience. Mi teď chodí. Život jako nemůžu nějakým způsobem... výmut z mého duchovního přístupu. Takže obecně si můžu dovolit hřešit i ten moment, kdy duchovně makám. A to hřešení se stává tady nějakým důvodem, tématem je konverzace, že někdo mi to jako ofrflává a já se k tomu nějak stavím. Já k tomu taky něco říkám. Protože ten druhý na mě nebude nakládat a přitěžovat mi vlastně. A já se rozhodně nebojím, že mě někdo potrestá za to, co dělá. Zdá se, že jako se vlastně podle té karty vyhýbáte tomu dělat něco, co vás třeba baví, jenom proto, že ten druhej si o tom něco myslí. A teď my víme, že ten Mirek hovoří o závislosti ve vztahu. Hele, tak podívej se. Ty říkáš, že na to nevěříš, to, co dělám? OK.
tak se naše asi cesty rozejdou, protože já nebudu s člověkem, který mi není podporou. No, a je to. A já to dávám jako příklad, že se mi to teď stalo. A mě to vlastně jako unavuje po delší době. Jako mě to unavuje. Jo, že vlastně... když vám pošťák přinese dopis, no ne, tak jako nikdo neříká, nevěřím na vaše dopisy. Jako, když jdete koupit housky, tak to není, že řeknete pekařovi hned, když od něj kupujete housku, no ale já na housky nevěřím. Já někomu řeknu, že dělám karty a on hned mi říká, no já na to nevěřím. Co mi je do toho? Jako říkáte pekařovi, že na něj nevěříte. Říkáte, tyjo, pošťákovi, že na něj nevěříte. Takže vlastně jako utnout i něco v zárodku mi chodí klidně, jo, pod tím Mirkem. Třeba když se seznamujete s někým. Jako proč tohle nechat rozvíjet dál? Ha? Tak, tak. No, my se uvidíme ve středu. V Truchlení. Papa, papa, já už to radši zakončím.